Čus, já jsem Šivrinka, dneska Šivrinko zase z dalšího simulátoru, tentokrát z Fortnite simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska lidi na ten simulátor bude úplně totálně něco jiného, než jste zvyklí z různých těch jiných simulátorů, protože budeme v každý lokaci dělat úplně tak kompletně něco jiného, což je opravdu super, jako celkem čumím. Martin, neníš to! Tady máš dárek. Martin, dej, že kdo ničí, počkej, nemáš náhodou ty jiný game mode? Možná, hele, už máš adventure? Já to třeba pokládat vůbec nemůžu, jo? Jo, aha. Tak to bylo divný. No, nicméně, je to Fortnite simulátor, takže teď budeme potom podle mě i střílet a jsem na to zvědavej. V této první lokaci musíme sbírat materiál, který se tady prostě neustále bude jenom spavnovat a z toho budeme podle mě získávat asi peníze. V další lokaci budeme potom sbírat dropy, který prostě budou padat normálně random. Takže budeme minovat krumpáčem. Tamhle v té lokaci potom budeme stavět baráky, takže konečně můžete stavět takhle jako nějaký ty devadesátky, chápeme se v Minecraftu. A potom můžete mít teda tady poslední lokaci, musíte teda zabíjet teda NPCčka, protože už to je ten klasický Battle Royale, chápeme se. Takže je super, že v každý lokaci musíte dělat úplně kompletně něco jiného. Líbí se mi to a uvidíme, jak to dopadne, ty kráso. Martine, seš ready na Battle Royale a dáš si aspoň tady win? Budu doufat. Budeš doufat? Ano. To já jsem za to zvědavej. No, hele, jdeme na to, mám tady samozřejmě spoustu petů, jo. Jsem to zvědavej a hlavně máte tady to, máte... Burger, no. Jdeme se to vrnout, jdeme to zapnout a... Získáme na začátek? Ne, nezískali jsme vůbec nic, protože vlastně tady budeme zbývat ten materiál, já jsem to zapomněl. OK. O, takhle. Získal jsem 40 coinů za to, že jsem sebral železo. Já za dřevo jsem získal 15. Takže za každý matroš získáš něco jiného evidentně. Vypadá to tak. Dobře, takže jednoduše jenom sbírat, nic víc. Pomalu, ale jistě si půjdeme teda potom asi kupovat teda nějaký ty pety. Vlastně já už můžu za 500. Ne, ty máš, počkej, jak to, že máš, ty už máš 500? Co to je? Já nevím. Ale prostě jsem to nějak vzal, no. Takže počkej, jsi nějaký rychlejší, díká se, možná kvůli tomu, že jsem tady... No, já jsem taky nekupoval ten burger ještě. WTF? Ale počkej, já si teda koupím prvního peta. Máš taky hunger, nebo se mi to zdá jenom, mám že hunger. Mám hunger. Aha, dobrý. Počkej, jump boost, ježiši. A je. Martin má jump boost, ježiš, já nechci ten hydrant tady. O, počkej, máš kraba! Ano, stý. Mám kraba a dává jumpus. Co to je? Je, kamo, run zrovna, nice, ale čuš na to, co to je, kámo. Počkej, ukáž, kde to máš. Tady jsem na začátku, koukej, co to je taková nějaká bílá malá postavička. To je... Kej, takový duch? Je? Nevím, to je nějaký duch asi, nebo nevím, co to je. Já nevím, proč to mi připomíná takový ty malý prty. To z jiný epizody Pána času. Jo, takhle. No je, co si budeme, je to třeba z toho módu. No asi, počkej, teď otevírám další, co mi padne. Okej. Okay. Luck. Pac-Man. Ne. To si děláš legaci, že máš luck už na začátek. A počkej, a teď co padne dalšího a padne krab. Jaj, okej, okay, máš kraba, tak teď budu kupovat já, uvidíme. Teď kupuj ty. Ne, další speed. No aspoň aj. Máš speed. No jasný, ale tady už já už dávno mám, hej. O to jde, jako, já už mám druhej, takže jako no, kdybych dostal aspoň lepší speed, tak by to bylo lepší, jo, ale... Bože, Martin teďko bude mít ten luck, takže bude dostávat daleko více peněz. To bude daleko jednodušší. Ale za chvíli stejně padne. O co? Doufám to. Teď padne. Ne, další speed, kámo. Děláš si srandu? Takže nějaký možný. Prokletí zase? Ne, já nechci prokletí. Já nechci mít prostě furt neustále jenom tohleto. Co to je? Co? Aha, luck. Děláš si legraci. Tak tohle není vtipný. Tohle není vtipný. A luck. Co to je? Já dostávám já speed a ty dostáváš jenom luck? Já nevím, co to je. Kámo, jestli teďko nedostanu něco jiného než speed, tak fakt nevím, jdu na to. Ukaž. Pac-Man! To je... Luck. Dobrý, máš luck aspoň. Konečně, a počkej, pumpkin?
Jump boost, ok. Jo, takže už jsem... máš... Mám všechno? Jo, mám všechno. Paráda. Takže počkej, tak doufám, že já budu mít dobrý RNG. Pojď. Jo, máš... Ne, jump ty potřebuješ, boost. Ty potřebuješ speed právě, no. To není moc dobrý. A tak, hele. Za chvilku to snad bude, doufejme. Je tady s tím jump boostem, aspoň to můžu takhle krásně přeskakovat, jo? Jak jasný, jsme na to no. Zvyklí. A jsem jako i zvědavý, jestli budeš moct získávat potom nějaký ten matroš potom i v těch dalších zónách. Jako taky no. Uvidíme, ale takže otevřu myslím, další. Jako, spíš už tam nic nebude. Yes. Co máš? Máš to už, jo? Jo. Paráda. Jinak, já mám 2700, takže já už si můžu koupit teda další. Takže já asi instantně koupím dalšího peta. Za dva, počkej, on je za 2000, já myslím, že za 2,5, dobře. Si nakoupím aspoň hambáče tím pádem. Počkej, jak to... Já jsem si nakoupil 4 hambáče a měl jsem jenom jeden? Ano, ono ti to přidá jenom jeden, já taky nechápu proč. To je blbost, ok, získal jsem diamond. A to je luck, kámo! Vážně. Takže já mám druhý luck už. Tak to yes. Ne. To je velmi, velmi dobré. Kolik potřebuješ, by the way, 2500 do další lokace, takže já už mohl do další lokace. Ano. A boha. Okay, tak... Počkej, tak já koupím peta zase. Jo, nakup to, pak až budeš mít taky 2500, tak teda půjdeme do další lokace. Co to je snowman? Less hungry, dobrý. Aspoň něco, hej. Tak teďka už teda asi, něco, no. Asi šetři teda na tu lokaci, bude to asi taky jednodušší. Dobře. Tam budeme dostávat více peněz, bude to lepší, zase. No ty už máš zónu. Já mám už, no, já mám 6 táců, jako to jako celkem zírám, jako no. No s tím lakem dvojkou ti to půjde jako teď hodně rychle. Jestli chceš, já ti tady nějaký penízky dám. To tam taky... nemusíte, pane. Děkuji. Je tady ta možnost, že můžeš předávat ty peníze, víš co? No tak, tak já si vezmu ještě ekno. A co to je? Poník! Feeling lucky. Dobře. Dobře, takže máme další lak lidi. Poník! Další lak, kámo, děláš si legraci. No takže teď to máš jak já. To snad není možný lidi tohleto. Medvěd, ok, let's run, skvělý. Teda zrovna u medvěda bych teda neřekl, že teda bude let's run, ale tak ok. Tak počkej, tak já jdu teda otevřít tu další zónu. Jo, otevři si zónu další, jeď jaký koupím. Takže přes černý portál teď můžeme. Tady, ok. Loot crate. Jo, počkej, ty jsi to jo, oba dva jsme to koupili. Musíme to koupit oba dva. No a tady teda musíme teda, už máš teda ten Diamond Pickaxe a teďko už musíš teda ničit. Jasný. Dropy, jenže řekni mi sakra, kde je drop, ty teď to já už nejmo, našel no. Teď jeden, druhý. Jo, paráda, já teď taky mám drop. Jo, z toho máš diamanty a takhle, chápu. Takže to jsme, to je vlastně něco podobného, jak byly ty čestky, jestli si pamatuješ. Jo, přesně tak. Jak byl ten a pet simulátor. A otevří to nejde, takže škoda. To je škoda, no. Nevadí. Ale už to jde aspoň trošku, ale zase ty máš ten lag dvojku, takže no, jo, šestáců jako během pár chvilek. Právě no. Ale ten Les Hungry, ten mi ještě chybí, ten mi ještě bych potřeboval. No já, to mi připomíná, že si musím dojít pro ty, takže aspoň budu něco otevřít. Ok. Vyberu jaký, tak já půjdu s tebou. Jo počkej! Můj ti to ten krumpáč instantně vezme, když jdeš z té zóny. Tak to je ale zase jako hustý, jak je to takhle vytvořený, že si myslím, že na 100%, že když vlezeš do támhle zóny, tak tam budeš teda moci zabít ty NPCčka, což značí, že ti to dá třeba nějakou zbraň a takhle. Ok. Lední medvěd, let's run. Ne, tak nic. Tak nic, no. Taky koupit něco. A sněhulák, takže já mám všechny, kámo. Aha, no. Dobře. Nečekal bych, že to bude takovýhle jako v vozovkách. No ty teď máš hodně velký štěstí. Jako čumím taky. Fakt čumím. Jinak, já se kouknu, kolik stojí teda další zóna, jo? To by mě celkem zajímalo, počkej, to máme tady někde. 25 tisíc, ok. Nakoupím si za nějaký... budeš mít, no. Hambáč. Jako, je to pravda, jako, že to je hrozně rychlý. Ale Martin potřebuje teda ten lák, no. Tak dej si lák ještě. Já doufám, že mi padne, pojď. Ne. Less hungry. Tak prej nic. Tak prej nic, no. Prej ne, no, nevadí.
Ale myslím si, že u těch lootboxů, nebo těch dropů, teda loot dropů, takže podle mě dostáváš víc peněz, hele. Lední... Let's run. Aha. Tak prej nic. Tak prej nic, tak počkej, tak já jdu na ty dropy. Jo, ty dropy podle mě dávají víc peněz, hele. Já na to teďko koukám. Nebo je to taky tím, že mám ten luck, jo, ale no jako... máš luck, no, to je faktor. Nezapomínej, že to je faktor. Už mám 28 právě, to je úplně šílený. Nebo... Ne, já si kupovat ještě žádnýho peta, to z toho 30-kovýho nebudu. Hele, tady máš napravo, jak tam vlezeš, tak tady máš úplně celou jako zónu posetou, já ti to tady nechám. Dobře, děkuji. Ať si můžeš vydělat peníze. Počkej, takže napravo? Jo, tam. Ne, sorry, nalevo, já jsem koukal na druhou stranu, pardon. Jo, aha. Já jsem koukal takhle, nevadí. Takže, jo, asi takhle. Myslím si, že asi si lidi dáme pokračování až příště, my jsme s tím Martinem, už jsme to tak nějak s tím počítali, že bychom ten simulátor dali na dvakrát, takže snad vám to nevadí, budeme pokračovat příště, Martin si mezi tím asi teda vydělá peníze a získá si ten luck, teda doufám v to. Já budu doufat. Hele, máš teďko už skoro 8 tisíc za chvilku, tak si můžeš jít koupit ještě na 4x nějaký to vajíčko. Ne, asi. Mám to za chvilku právě těch 8, takže za chvilku, no. Půjdu otevírat, snad to padne. Martin půjde otvírat. A jedině prostě si myslím, že jako prostě musíme počkat, no, jako. A Martin potom myslí, že ještě vydělat ty prachy, aby mohl do další zóny. Taky pravda. Upsí, no. Ne. Hele. Pojďme se na to kouknout, tam je by the way Delorean lidi, jo, to co vám ani neukázal, je to hustý, že vám, když vám to na to právě tlačítkem klikne, tak vám to řekne, že hello, celkem jako zajímavý, co to bude? Dobře. Kámo, to není možný. Jo, yes! Konečně to tam má, dobrý. Mám 8 takže... papírku. Myslím si, že tady to krásně stačí v další zóně, v další videjku se pojďme do těch dalších dvou zón a zároveň teda koupíme nějaký ty poslední teda ty eggy a bude to zajímavý. Tak jo, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.